masa. Dneska jsme tady v Jump aréně na Petříně a budeme asi dělat horse challenge. Nevím. Teď! Čau lidi! Dneska budu tady ve Ondrášovém videu a jsem host a jmenuji se Alžběta. A jdeme na to! Takže jo, jdeme se střihnout. Kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír. OK, zadávám. Zadáváš. Tak jo. Pojď. OK, takže takhle rychlovka. A ještě takhle. Okay. Oh. Takhle. Aha. Neříkej mi, že mám dát pak fronta. GG. Mám dát fronta. Jdeme. Takhle celý. Tady to skočí takhle za těma, stoupnou celá fronta, že jo? Jo. Pojď. Bety. Máš na to 2 pokusy. Dobrý? OK, jdeme na druhý pokus. Jdeme na druhý pokus. Tak pojď. Pojď. Ty vole. No tak máš háčko, jo? Protože jo, máme 2 pokusy. Tak jo, teď zadáváš ty. Tak jo, Betty, co zadáváš? Takhle přestoj to celý. Na konci na té bublině. Tak pojď, tak mi to ukáž, jak se to dělá. Říkáš, že to může být kotrmelec? Jo, OK. Let's fucking go. Yes. A? Paní? A škoda. Ať. Jo, máš to splněno. Co? Takže udělá skok jako razem a potom hned to parafem. To uděláš. Takže pak kotou. Jo. Pojď, Betty. Mimochodem, jestli chcete víc podobných videí, tak dejte like a odběr. A po případě i nějaký komentář, abych věděl, co natočit. Pojď, máš ještě jeden pokus. Jsem viděl, že u toho minulého dílu, kde jsem skákal v Jump aréně, tak to mělo 18 lajků, což je docela hodně. Takže jdem na to. Pojď. Já ti dám ještě poslední pokus. Dík. Tak ho využij dobře. A je úplně jedno, z jakýho to uděláš, jenom ne z toho prvního. Pojď. A kotrmelec. Takže máme ho? H-O. OK. Tak jo, tak mi zadaj něco, co bude fakt těžký. Jo, tady kameraman, tak můžeme i zadat něco, co on neumí, aby to nebylo, že ho nějak jako nudný. No, tak co mi zadáváš? Já ti zadám něco jako mého vlastního. No, takže já ti zadám něco jako mého vlastního.
A převzala jsem si to, vlastně jsem se to jakože naučila. Jo. Jo. Teď. Já doufám, že to dám. Ty vado, tak to já neumím. Takže to ukážeme ještě, abyste to jako více pochopili. Jo. Pojď. Uděláš tohle, pozvatě se, klidně si můžeš tohle leháno. OK, tak jo. Pojď. Kámo, pojď, to dáš. Yes. A škoda. Pojď znova. Dávaj se háčko. Jo, pojď ještě pro zkoušku. Dá se háčko. OK. Takže je to, pro mě je to háčko a očko a pro Ondráše je to H. GG. Teďka mi zadává Ondráš. Takže já ti a to zadávám. OK. Ale nemusíš to. OK. Ty vole. Má se spomínat. OK. Tak pojď. Hezky. Jo, splnil si zadání. Takže, sorry, ono se mi to, jak si samo vyplo, když si to snažil stihnout. Tady tohle je jakoby pokračování, ale vy to uvidíte jako dohromady. OK, takže teďka já zadám něco Ondrášovi. Teďka něco zadám Ondrášovi, sice nevím ještě co, takže si to nějak naplánuju. A když koukám na ty desky, tak mi napadlo hrozně dobrá věc. Ne, já to úplně nenávidím. Ty píčo, já se asi poseru, vole, fakt. Mě poser. Jsi na desku? Jo a vole, dávajte mi lajky, bro, vole, čím víc, ty píčo. Vole, mám strašně moc hlednutí, ale hodně málo lajků, vole. Takže koukejte to masit, prosím. Jo. Tohle to mám teda udělat, jo? Ty vole. Abych to ukázala ještě jednou, tak je to kolem nějak si dá 90 stupňů. Jako hlavně jak je to lempy. Počkej, tak to je 540. Co? Jedno, tak je to 540. Tak jo, no tak já jdu na to. Tak pojď. Tak. Pojď. Yes? Jo, máš to tam. Jo. Máš to tam. Yes. Hej, máš to tam. Hodně hezky. Hezky. OK, let's go. Je to hezky pěkně, já bych jako ještě už děláš přesně to. To mám dát jako Lindy? Co? To mám dát jako Lindy? To mám dát jako Lindy? Nemusíš. OK. Ale když to dáš, ale musíš se fakt hodně snažit. Jo, takže na zadek. Jo. Na zadek minimálně, OK. Tak pojď. Jo, splnila jsi to. Kamarád, tak chci zkusit dát Lindy. Takže jdeš ještě jednou? Jo. Tak pojď. Ale počkej, dá se mi to tam krutí, jo? Jo, jasně. Skoro. Takže jo. Ne, ty jsi to... Takže teďka zadávám já a Ondrášek, který hezky možná potrpí. Možná. Aha. Takže teďka Ondrášovi tady zadám backflip, který sice neumím, ale učím se ho, jo? Učím se ho. Takže backflip. Ty vole, jako OK, no.
OK, pojď na to. Já ho umím, ale mě až tak nikdo nedělal. Jo, je to těžší na ten airtrack. Yes. Hezky pěkně. Už někdy? Bolí? Takže teďka tady máme s Ondrášem for training. A poté se přesuneme do druhé části této areálu. Máme druhý trénink, takže jsme to teďka na chvilku změnili a si zase jdeme vrátíme. Yes. Hezky pěkně. To zkusím. Jo. Hej, můžu dát něco, jo? Hezky. Takže jdeš jakože na beko? No, on tady ho pak nedá, Máš blbý. ale mám nápad. No? Prosíme všechny návštěvníky, kteří končí skákání v celou hodinu, aby ukončili své skákání a opustili prostor trampolínu na kovacích atracích. Tak tohle je GG. Tak my bychom se tady s váma rádi chtěli rozloučit. Takže doufujeme, že se odebijte můj kanál a what's up? Návštěvníci Chcete druhý díl, tak dejte 10 lajků.